Jo, Praegu Saha. Let's go breeze race here. This is the Ale tradičním hostem, který se tady objevuje pravidelně, je Dava Steven Sherpa z Kathmandu. Steven je nositelem celé řady prestižních mezinárodních ocenění, mimo jiné cena World Wildlife Fund nebo kanadské nadace Sierra Edmunda Hilario. Které byly, řekl bych, tak jak bylo echo nejen z České kotliny, ale i z oblasti našich nejbližších přátel v Evropě i třeba v Nepálu, tak ta historie toho alpinismu. Es ist immer schön zu sein in Prag, hier zu sein, wo Bergsteiger, wo Expeditionsbergsteiger und Again, thank you very much for having us here in Prague. It's such a pleasure to be in this beautiful city again. Jsem nesmírně vděčný za to, že můžu být za. Since the beginning, unfortunately, this year due to other commitments he couldn't be here, but I'm very proud to represent him, and of course also we are here very happily to again show the presence of Nepal and to soak up all the love that the Czech people have for the Himalayas and for Nepal. Jsem nesmírně rád, že tady mohu být a že zde mohu zastupovat svého otce, který na tomto festivalu byl od samého počátku. Pravidelně jsem jezdil, ale bohužel letos má příliš mnoho jiných. More Czech people coming to Nepal, and the festival has a big part in that, and that is why we each year come and support it, because it is such an important event, such an important gathering where people share ideas about the future, and this is good for Nepal, and I think it's also good for Czech mountaineering. And again, thank you very much for having us here. Jezdí do Nepálu a to je také díky tomuto festivalu. Proto také každý rok velice rádi do Prahy přijíždíme, abychom tento festival podpořili, protože právě Představím tam vzadu nahoře v kabince tlumočnické jsou Kateřina Ešnerová a Karel Janů, kteří simultánně tlumočí pro anglicky hovoří. Andrejska spada. Dvakrát
vyvezl všech 14 8000. Takže to je dvojnásobek. My to budeme muset, Pavle, dát tak dohromady s překlady a se všemi dalšími věcmi, ale myslím si, že Petr Hámor by nám mohl říct jako ostřílený borec u Alpy dole, opatro níž, na cestu, ať se daří, náklad 2500 výtisků a jde do světa. V případě jako špičkový tlumočník pomáhat pro tu přednášku zvládnout pro naše milé hosty. Kontakt, no a není tady sám, Steven si sebou vzal strýčka, takže zvu Ang Tuken Sherpu na mikrofon. Prosím, předáváme 5. křišťálový sepí. Všechny vás srdečně vítám, dnes večer.